V podstatě to vůbec nic není. Ve výšce 650 metrů nad zemí vstoupíte na popruh, který je široký 2,5 cm a ujdete asi tak kilometr a nesmíte u toho spadnout. Do toho občas fouká a ten popruh před vámi zatáčí ve směru větru. Tuhle zkušenost má za sebou český rekordman a highliner Dany Menčík. Tak vás tady vítám ve studiu. Dobrý den. Já mluvím o tomhle rekordu, který jste vytvořili s francouzem Nathanem Polin. Pořád držíte aktuální rekord, nebo už vás někdo přešel? Ne, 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 kanadění, nebo tady, teď bych teda kecel, ale taková mezinárodní skupinka v Kanadě přes obřílom natáhla snad už přes 2 kilometry. Takže to moje už je překonaný. Jsou ty rekordy důležité? Pro mě už teď ne, pro mě už teď ne. A to neříkám, protože už ho nemám. <laughs> Když to tak samozřejmě může být. Ale spíš, je ta, to chození na dílku je taková slepá disciplína. Ne? V atletice, kde se uh, sprinteři uh, snaží překonat pár setin ve výšce uh, skokaní pár centimetrů, milimetrů, tak uh, to vždycky je spousta let úsilí uh, vývoj toho sportu, když to u těch slackline my jsme uh, Přešli kilometr a před náma bylo 500 metrů, takže my jsme to zdvojnásobili, po nás přešli 1250, pak jednu míli, 1600, pak dva kilometry, takže se to posouvá hrozně moc a je to kvůli tomu, že ono s dílkou neroste ta obtížnost, ale jenom, jenom to, že člověk musí jít o něco díl, ale neroste rapidně obtížnost toho přechodu. Takže... No ale nějaký druh obtížnosti roste, přinejmenším to na hlavu, ne? Jo, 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 tam trošku jo, ale... Už to není o tolik těžší, že když už člověk přijde třeba 500 metrů, tak přijde kilometr. To můžu říct úplně Fakt? jednou, že jako potroše snaze, samozřejmě neříkám, že hned. A... <laughs> Nemůžete to takhle říkat jako chleba, to je, bez... je to sportovní výkon. Jo, je to sportovní výkon, bez pochyby, a, ale mě už teď spíš zajímají uh, liny, uh, které spojují zajímavé místa, body, třeba dvě hory, dvě věže. A nějak dokreslujou tu linku v té krajině, že mě to musí zaujmout esteticky a to místo uh, musí k tomu úplně vyzývat, což nejčastěji pro mě teď je v horách, nějaký dva vrcholy hor, tak to je to nejhezčí, co teď uh, můžu kde najít. Natahování poprhu a chození po nich je vlastně původně horolezecká zábava. Kde se vzala? to vymysleli američani v Josemickém národním parku, uh, horlesci, co se tak nějak nudili během špatného počasí, tak si dole v kempu zkracovali dny tím, že se na tomhle bavili a trénovali takhle mezi stromama na špagátě. Uh, jak vznikly Highline? Jenom to, že mezi těma stromama už se to přestalo bavit a vytáhli to o 600 metrů víš? No, já jsem do těch Josemic se podíval uh, tři roky zpátky, 2017, a Potkal jsem Čongo Čaka, což je jeden z tady těch průkopníků. To je takový místní noba, nomád, bezdomovec, co tam tak žije. A on právě byl u té první hajleny. Podle něj se vlastně jmenuje i Čongo, to je způsob nástupu na lajnu. Přesně tak, přesně tak. <laughs> A co to je za chlapa? No, to je takový zvláštní dědeček hříbeček, takový pohádkář trošku. Já nevím, kolik mu je, co přes 60, 70, mm -hmm. takhle. A On teda nebyl ten, co přešel jako první tu helinu, to byl Scott Balcom, ale byl u toho a oni to prostě brali jenom jako takový uh, adrenalinový uh, kousek, že si to vyšli tam natáhnout a zkusit to uh, se vyhecovat a přejít z uh, Lost Aero, což je taková skalní špice, 17 metrů na protější stěnu kratičká lajna v dnešních poměrech, 17 metrů to není nic, ale je naprosto nádherná. Vysoko na tu dolím obrovská expozice tam je, že tam je veška 900 metrů přímo dolů. No a uh, oni vůbec netušili, že se to z toho stane sport. Pro ně to bylo jenom taková jako zábavička. zábavička a, ne, a úplně koukají, že z toho je celosvětový fenomén, že se to dělá všude po světě. Spousta lidí není schopna zavnímat rozdíl mezi highlinerem a provazochodcem. Dokážete to nějak vysvětlit? Ono je... Vy jste si teď hezky zachodil v tom večerničku? včera to posluchači viděli. Ono to má, tak ten slacklining se dá brát různě. Takové dvě roviny, buď ta umělecká část, což vychází z toho provazochodecví. Ono je blbost je říkat, že slacklining je nějaký úplně převratný nový sport, když po provaze chodili egyptěni tamhle už někde v, v, ve starověku a v různých kulturách se tohle určitě provozo, provozovalo taky. Ale ten slacklining má blíž k tomu sportu, protože vznikl z toho lezení a jde tam o nějaký trénink, nějakou sebe. Sebersiplín hmm, Z... Se Tak, nebo... no, no, taky. A pak uh, se to dá brát jako to umění, to cirkusové, artistický umění, kdy se chodí po provaze, aby se někdo pobavil, abych bavil někoho jiného, že to je ten sport, ten slackline je spíš jako pro mě, já to hmm. dělám pro sebe, abych se zlepšil. Mně šlo spíš o ty technikálie, protože já jsem stála i na slackline, i na provaze. Hmm. A Ti provozochodci chodí na něčem, co je velmi pevné a velmi pevně napjaté, hmm. to vy tam tak hezky vlajet. Hmm. Teď si dovolím uh, malinko uh, do toho rypnout, že myslím si, že slacklining je v tom těžší, teď by mi možná někdo oponoval, ale kdy, kdybych třeba měl tady týden na trénování nějakýho, ocelového lana napnutýho mezi čímkoliv, tak si myslím, že to přejdu docela rychle, protože už mám natrénováno z té slekliny. Ta sleklina se celá hejbe, je to vlastně fakt jenom popruh pověšený, už to ani nenapínáme tak jako, tak jako dřív, už to spíš jen tak vlaje a přesně, jak říká, že tak pak jdeme ve výšce, třeba ten kilometr, tak ona ta lajna s větrem ono i dělá zatáčí. různý tvary, ona zatáčí, takže ta váha toho člověka na té léně je jenom uh, nepatrná část a, a spíš ten vítr uh, ovlivňuje tu lénu o dost víc. Takže um, provazochodci mají tu výhodu, že chodí teda po ocelovém laně, na, na plim úplně uh, jako zábradlí a ještě většinou si to ukotvují třeba do stran nebo k zemi, aby se to opravdu nehýbalo. Tím pádem ta lén, uh, to lano je v každé své části stejně dlouhý. Je teda stejně těžký, chová si stejně furt jako zábradlí, když ta slacklina se chová jinak na začátku, na konci, uprostřed a dělá takový jako neplechy. No právě já jsem na Facebook dala dneska ráno ten váš světový rekord, ten kilometr a tam je zcela jasně vidět, že vy jdete a ta lajna zatáčí brutálně doleva. Hmm. Na to člověk nesmí myslet? Nebo... nebo... Ne nebo se tam nesmí koukat. Nebo, <laughs> ne, ne, ne. To, když jdu kilometr, kam se koukám? Dívám se třeba 10 metrů před sebe nebo se dívám úplně na ten konec, který je v nedohledu. Vlastně. No, když se takhle lidi učejí v, v parku, třeba tady ve Stromovce, se hodně chodí po sleklajinách, tak někdo se kouká takhle dolů na trávník a soustředí se jedna kytička, druhá kytička, nebo koukají dopředu na, na konec uh, lajny na kmen. A já koukám přímo před sebe většinou. Takže. Když jsem šel takhle do té zatáčky, tím jak ta lajna měla ten tvar, třeba S nebo D, -čka podle větru, jak v tom údolí foukalo, tak jsem koukal přímo do prázdna, takhle jako směrem úplně jinam, než bylo kotvení. Takže člověk vlastně nevidí, že to zatáčí. Je trochu těžký se přesvědčit uh, o tom, že se na tom dá chodit, i když to vlastně je do zatáčky, že to není stálá pevná zem ale je to takový had, který se tak hejbe a potom se jde. Jinými slovy, a člověk se na tom had hadovi musí hýbat tak trošku, jak se hýbe ten had. No, trošku, jo, ale on ten, když je ten vítr, který do toho fouká, je stálý, tak uh, to pořád udržuje tu lajnu v nějaký tenzi a dá se potom teda jít že blbý je, když uh, jsou to porivy a hejbe to se mnou v tom prostoru tam a zpátky, to se to pak většinou spadnu To, mm -hmm. to je hrozně těžké. K tomu pádu se také ještě dostaneme, ale mě zajímá ten fenomén docházím světový rekord. Mm -hmm. Přešel jsem kilometr, zbývá mi posledních 20 metrů. Mm -hmm. Už to vidím, to kotvení. na To je, té druhé psycho. je to psycho. Je mm -hmm. to no, to úplně, To je strašně náročný no, na, na hlavu. To je... A to si člověk musí z hlavy úplně vyndat, že už to je, nebo na to nemyslet, nebo No, no, přemlouvat se, že ještě není konec a až do poslední chvíle to uh, nepolevit v tom, uh, že uh, tak dobrý už to mám v kapse. To, to jsem párkrát udělal, tak jsem spadl kousek před koncem. A jaké to je, když člověk spadne kousek před koncem? Zaknaš to <laughs> <laughs> Nedá se to doskočit třeba? No, tak to bych musel být třeba metr dva od toho, ale když jsem byl 30, tak to ne. To už se to nedám. <laughs> ale metr dva jste doskakoval no? <laughs> no, ani ne, já, já si to Počítám, až když fakt dojdu úplně na konec, šlápnu nohou na pevnou zem, tak to je pro mě přechod. Když člověk jede do francouzského šamony ze švýcarské strany z Martiny, tak se mu v jednom momentě otevře výhled na všechny ty krásné šamonejské jehly. E, spatří Grand Charmos a v něm jehlu, která se jmenuje Ogidela Republic. Hmm. Jak dlouho byste si tady na tu parádní lajnu myslel? Uh, no asi tak tři, čtyři roky, od, protože kluci francouzi tam uh, lajinu natáhli 2001 teda 2011 nebo 10. teď si to nepamatuju, ale ne, nevedla až na vrchol té věže, a, um, takže já jsem si říkal, že je potřeba se tam vrátit a udělat tu lajinu pořádně až na vršek a to se nám povedlo, měla 100 metrů a to je opravdu, ta věž, když se jede teda z té švýcarské strany, přejíždí se to sedlo, tak tam pak najednou tam jako vyvstane ta ladná věžička, taková pěkná dáma tam kouká z té hory. Tak to... Ona vypadá z blízka docela malá, teda z dálky docela malá. No, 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 ale ona je tak. A, a taky ona vypadá jako uh, ladná, uh, tenká z jedné strany a z, a z té druhé strany zase taková macatá, jako pořádná, kus věže a obří kus kamene. No. A uh, to lezení je tam docela dlouhý, my jsme tam museli bivakovat nahoře, spát na policích a, a dali jsme to jenom ve třech lidech, což bylo, což bylo docela dobré. Mm, jaké je to čekání na tu lajnu? Takový ten moment, kdy člověk ví, že to chce a hypnotizuje počasí, protože to třeba není vždycky ta dobrá podmínka. No. Je pravda, že my jsme to tahali v době, kdy v létě tam běhalo hodně bouřek. Každý večer pravě, přišlo, přišla pravidelně někdy ve tři, ve čtyři hodiny bouřka. To člověk a, chce být ve stěně. A to někde. právě není dobrý být někde by se tam bez pacáku nahoře, mm. aby ho to sejmulo. Takže jsme si vychytali v okno, kdy opravdu dva a půl dne tam naštěstí nebyly bouřky. Najednou se tam v předpovědi ukázalo tady to stabilnější počasí, tak jsme tam vyjeli, takže večer ještě přešla ta bouřka, nebo odpoledne, a my jsme ještě na večer vylezli půlku té cesty, takže jsme získali čas, než abychom tam vyrazili až ten další den. Takže po bouřce jsme tam naběhli přes mokrou skálu, jsme tam někam vylezli, přespali jsme a měli jsme tím pádem dva dny na, na to, to udělat. Co je... Lepší chodit na tu věž, lézt na ní, připravovat si tu lajnu anebo potom tu lajnu přejít. Mm, já to mám rád kvůli té kvůli tomu komplexnímu pojetí. Mně se líbí ten celý jako balíček, že prostě no. to chci všechno. <laughs> Takže já si tam potřebuji vyšlapat, vylít, natáhnout, přejít. A je to tak, a že čím pak je těžší to vše... lezení, tím větší spokojenost, když to pak člověk dá? Jo, jo, akorát tam je problém, že uh, klasický horolezení je v tomhle super, že člověk si sebou bere jenom ty věci nalezení, případně na spaní a hotovo leze docela na Když to my sebou tam nahoru taháme takový z, tak nějak zbytečnosti, Bytlen. se dá říct. Tak, ty, tu slacklinu, kotvení na to a všechno, co je na to potřeba. Takže máme prostě těžký batoh, tím pádem se snažíme dostat tou nejlehčí cestou vždycky na ten vrchol. Vysvětlete, jak se to natahuje? No, nat Protože to je vlastně kus špagátu nebo kus prostě táskoviny mezi dvěma věžemi někdy. 200 metrů, někdy kilometr. No, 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 tak tam. Když je to kratší, tak se dá jenom z jedné strany schodit tenký lanko na zem, a z druhý taky svázat a tím pádem vznikne spojení mezi těma vrcholama tenkým lankem a potom tenký Lanku si přitáhneme už tu lajnu. Ale když je to až moc daleko, nebo pod těma věžema je, je, kilometr. je kilometr nebo složitý terén, tak pak už přichází na řadu moderní technologie, používáme drony, máme malýho drona, který ho pošleme s rybářským vlastcem a chytáme ryby. Prostě ho vyšleme na druhou stranu, tam to chytne parťák, odsvakne karabinku s vlascem, na to drona si přivolám zpátky a potom vlastci si přitáhnu to tenký lanko a po tenkým lanku si přitáhnu už tu lajnu. Takže vy musíte být horolezec, slackliner, ještě poměrně zdatný řemeslník, co se ukotvování týče, a ještě pilot, pilot. dronu. Taky. Senzace. Dany Menšík je dneska hostem radiožurnálu. Vrátím se ještě k Ogí de la Republik, což je trošku jiná lajna. V deníku jste si napsal, mraky se rozestoupily a já zase seděl na tom špagátě. Cítil jsem se strašně maličký v moři mraků žuly a vzduchu a zase jsem se jednou bál jako malý kluk. Pojďme se bavit trošku o ostra... Nějakou sentimentální chvilku. Ne, mně se to líbí. Je to, jako, jo, jo. je to, protože myslím si, že každý, kdo nás teď poslouchá a představí si nebo někdy viděl vaše fotografie, tak si vidí tu malou špendlíkovou hlavičku toho člověka, který je úplně nepostřehnutelný mm, na té mm. lajně. A říká si, jak to ten chlap má se strachem. Mm. Já se bojím plně stejně jako každý jiný, akorát se bojím až od nějakého. Jinýho stupně, dejme tomu, Aha, tak jako, pojďme, jako otupělejší. Takhle pojďme, pojďme ten stupeň pojmenovat. No. Kde, je... kde to je, v které fázi to začíná, nebo jo. začíná to ještě předtím, než to úplně začne, že si člověk uvědomí, že, že byl docela drzý? No já jsem se třeba hodně bál, než jsem na tu linu, než jsem vstál, tak jsem na ní seděl a říkal jsem si, sakra, tě, teď... Uh, jestli je to dobře všechno udělané, protože vždycky tam jsou nějaké malinké pochyby, všechno se to snažíme vždycky ukotvit na 100%, samozřejmě máme super vybavení, všechno pevný, a, ale tím, že do toho vstupuje ta únava po několika denním úsilí, tak pak se vkrádají do mysli různé pochybnosti a tím pádem je to o něco těžší, ještě v tom prostředí toho, že my jsme nahoře exponovaní na tom hřebení, jsme exponovaní veškerým vlivům počasí, co tam najednou se objeví, když jsme měli že, e, v předpovědi, že to bude dobrý, tak i tak tam běhaly ty obří mraky a člověk si říká, ty bro, tak teď, kdyby během hodiny přišla bouřka, tak mi prostě nestihneme zdrhnout. Nes, e, nebo, tak e, to všechno hraje na strunu toho strachu, že vstávám a jsem nervózní. A když už člověk v tom prostoru je, když už vykročil, tak už co je to se, dobrý. A co se jako děje? Prvních pár kroků a úplně to ze mě a pak už dělám to, co umím. Vím, že chodit po špagátě rovně, to je, to je moje. To je <laughs> a Nedě, bavila jsem se s Aničkou Kuchařovou, nejlepší českou highlinerkou a ta má v tom prostoru, který je zdánlivě prázdný, ještě spoustu jiných zážitků, vy to nemáte? Jo, Anče, Anče jako hodně, ne, jednak je to holka, tak to už je ta predispozice a jednak je to hodně... A se říct, že jsme hysterky? Nebo? Ne, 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 ale tak jako holky prožívají eh, trochu víc eh, pocitově a... Mm, řekl bych, Anče ještě taková trochu spirituální osobnost v tomhle směru, takže ona tam prožívá úplný až halucinace a různý stavy štěstí, opojení a tak. Tak jako mě to baví, je to skvělý, ale... ale až takový stavy, co mi Anče popisovala, tak jsem neměl asi nikdy. Na, na, na té kilometrové kdy jsem fakt jako vyčerpáním už šel, Uh, úplně na max, tak tam jsem taky zažíval různý stavy, kdy jsem viděl věci, a, ale to je podle mě klasické. Halucinace? No, trošku jo, tak člověk vidí barevně a, a to se podle mě musí stávat všem vytrvalcům, vytrvalostním sportovcům, docela běžně, jako mm -hmm. běžcům, cyklistům. No. František se ptá, v jaké největší výšce váš host přecházel absolutně bezjištění? A vy nechodíte bez jištění, ne? No moc ne, moc ne. Aha, moc ne, to znamená, <laughs> ne, tak, už jste si to někdy zkusil. Ne, nechodím. <laughs> Nechme to tak. Tak pojďme, pojďme s ním ven. Ne, ne, ne. A <laughs> s ničím nepotřebuju. Ne, ne, nejvíc, nejvíc, co jsem kdy chodil, tak bylo v těch 650 metrů. Mm -hmm. Je v tom nějaký rozdíl, jestli je to 250 metrů, 650 uh, metrů, nebo to záleží tam, třeba na tvaru toho údolí? Tam na té absolutní věžce téměř nezáleží. Klidně můžu chodit 20 metrů nad pevnou zemí, ale když je to někde na úplný špičce ledovce, nebo dejme tomu nějaký hoře úplně špičatý, a mám okolo sebe brutální rozhled a vidím tu výšku periferně ještě do, do, do stran, tak to je. Uh, tak, ta, uh, tak ten pocit té výšky je větší, než kdyby pode mnou byl přímo kilometr výšky, ale okolo sebe bych měl nějaký další body, kusy skal, kterých se opticky můžu chytit. Takže nezáleží na té absolutní výšce, ale spíš na té expozici, na otevřenosti toho prostoru. Je to krásný? Je to skvělý. <laughs> <laughs> tam nechodím. menšík je dneska hostem radiožurnálu. Mluvili jsme se o tom, že někteří chodí i nejštění, je jich málo, ale, ale dělají to. A jak jste jištěni? Uh, jsme jištěni klasickým uh, horleckým sedákem, no, úvazkem. Tak uh, máme tenhle na sobě uh, a potom uh, k té leně jsme spojení uh, lanem dvoumetrovým, který, uh, který je spojen ještě s uh, kruhem prostě kovový kruh, který je navlej, do na kterého, v těch Přesně lajna. tak. To tak, znamená, vy, když spadnete... Tak vysíme dva metry pod lajnou a zvykne všech, si, nic se Zvykne si člověk na to padání? Jo, jo, určitě, jo. to se dá vytrénovat. Jako ze začátku já jsem se strašně bál o život. Já jsem, když jsem poprvé byl na lajně, zkoušel na té highline ve výšce, už jsem měl něco na, natrénovaného v parku, na klasicky nadzemí a potom jsem měl s kamarádama teda do skal, a už jsem byl poprvé v té výšce, tak jsem se strašně bál, že když do toho spadnu, jak to všechno rupne a jsem vůbec nevěřil tomu materiálu. A až když jsem se přesvědčil, že to stojí za to, že když to rupne, tak se zabiju. A když jsem se přesvědčil, že jedno, že když to rupne, takže spadnu, tak pak jsem se odvážel vstát a spadl jsem a nic se nestalo. Myslím, že jste nejprve přijal vlastní smrt nebo přesně, tu možnost tak, a potom? Přesně tak. Nejdřív musel se smířit a Senzace. pak to šlo. Kamil píše, mluvíte o metách v podobě zajímavých míst. Při přecházení polaně mezi dvojčaty Světového obchodního centra se jednalo asi o velkou adrenalinovou bombu. Vzdálenost nebyla tak velká, ale s policií za zády. Máte podobný zážitek? Vyhledáváte zakázané ovoce? <laughs> no tady ten počin, to byl spíš z toho uměleckého soudku. Filipetit to podle mě udělal, ilegálně natáhl lano mezi dvojčatama a to byl teda super počin, to jo, to jo a já teda uh, jsem moc, moc krát tady tu disciplínu, ono to má dokonce název, říká se tomu ninja, ninja line, jo, že, že to znamená, že někam, uh, kde to není povolený, se člověk vloupe a natáhne Ade. Ade. A já mám takový jeden projekt tady v Praze, který samozřejmě nebudu tady jmenovat, aby si to nezatrhli dřív, než to udělám. Takže se na, ni, na podobnou věc chystám, ale nebude to až tak úžasný jako ty dvojčata. No. To znamená, že vy to máte nejenom tak, že se třeba v Dolomitech a v Alpách díváte na ty vrcholy už s tím, kde by to šlo, hmm. ale třeba tady v Praze vidíte dvě věže nebo dva body, jo, jo, jo. kde by to. To je taková profesní deformace, no. <laughs> určitě. Třeba na Pankráci jsou pěkní věžáky. Ale v té přírodě je to hezčí, ne? Jo, určitě, ale tak ten kontrast ty změny místa je úplně skvělé, že hmm. my jsme měli lajnu i na staroměstském náměstí, ze staroměstský z věže staroměstský radnice na Týnský chrám a to bylo úplně parádní prostě uprostřed Prahy v nejchráněnější památkové zóně nám to na, na, nějak povolili kvůli, kvůli, že to bylo i pro charitativní akci takže to bylo úplně skvělý zážitek. Ve městě je to fakt taky bomba. Ne? Včera se v České televizi vysílala speciální večerníčkovská pohádka, kterou jste točili na střeše Lucerny, Pastýřka a kominiček. Děláte jednoho z kominičků. Hmm. Jak se cítíte jako herec? Jste showman? Já jsem ani nevěděl, že, že tam budu takhle moc uh, uh, vidět. Jo? Já jsem věděl, že tam natáhnu někde lajnu a budu v nějakém kostýmu. A vůbec jsem netušil, že tam takhle budu mít takovou Hlavní roli s Terezou <laughs> Rambou. <laughs> tak to bylo parání. <laughs> no, ale já se pořád snažím dopátrat toho, jestli tady se mnou sedí kluk, který je rád v horách s menší partou, hmm. natahuje lajny v místě, kde ho nikde nikdy nemůže hmm. vidět a jenom si to užívá, anebo jestli tady sedí showman, kterému nevadí přejít náměstí a užívá si spíš té pozornosti. V tomhle asi jsem takový schizofrenič, nebo tak baví mě všechno, že. Uh, nejvíc doma jsem teda někde venku ve skalách, horách, přesně v malém týmu, pár, pár mých kamarádů, ale na druhou stranu s, s, mýma dvěma kamarádama se živíme vystupováním na slacklinách, právě na firemních večírkách, na veřejných akcích a to je vždycky super, že se to lidem líbí, potlesklí, to je opojný, takže jako showman, nej nejsem nějak jako extra výrazný, ale, ale je to docela zábavný. A na té střeše Lucerny to byl úplně taky skvělý zážitek, že výhled na pražský hrát. A... Já jsem si na firmním večírku jednou připadala jako taková dobře placená opička, na kterou se přišli lidi podívat. No, no, Tohle tak, vy takhle. nemáte. No tak, jakoby jo, my jsme takový cvičený opice občas, ale na druhou stranu uh, já se cítím být občas... Uh, na výši oproti těm lidem, protože my se dostáváme na místa, kam oni pak třeba nemůžou. No? Takže je, je skvělý uh, si procházet ty zákulisí, různých akcí, různých budov, kde ty lidi. Uh, kam se ty lidi normálně nedostanou, oni jsou v nějaký ty hlavní zóně, baví se mají ten večírek a my tam prolezáme to zákulisí, ty různé útroby těch budov a to je úplně parádní. To je pro mě jako to, že já můžu to, co oni nemůžou v tu chvíli. Studoval jste jeden rok v fakultu tělesné výchovy a sportu ve Francii. Teď dokončujete tady v Praze na Zemědělské univerzitě lesnictví a přitom teď máte před sebou poslední nebo druhou část aspirantských zkoušek na horského vůdce. Seriózní to profesi. Co budete dělat? Jednou. <laughs> no, Streda mi říkal, že budu dělat lesníka někde v Alpách, <laughs> Aby, abych to mohl skloubit. Ale, A nevadí uh, vám, že od určité nadmorské výšky tam nebudete ne, mít žádné tak, No, tak bude mít práce. <laughs> ne, to lesnictví mě baví. Dostal se se k tomu trochu jak slepej k houslím, protože mě nevzali na fyzioterapii, když jsem se tady v Praze hlásil. A nakonec jsem rád, že to tak dopadlo, protože mám dost víc času věnovat se všem možným jiným skupičinám. A zároveň u toho zvládám to lesnictví, tak nějak studovat. A je to krásný obor, ale dost možná v tom neskončím, nebudu dělat lesníka, ale jsem rád, že to studuju, dost mi to otevřelo obzory v tomhle tom a při nejmenším nějakou dobu budu dělat toho horského vůdce, dokud mě to bude bavit. No. Horský vůdce je člověk, kterému matky a otcové od rodin, různí lidé svěří své životy a potažmo vlastně své osudy. Na něž jsou navázáni další lidé, někdy i velmi malí. Jak zvládnete zodpovědnost za někoho jiného než za sebe a za svého horolezeckého partiáka? No, tak to se teprve ukáže. <laughs> tak, to ono, to ne, ono to nebude z nuly na sto, že tak ten výcvik je dlouhý a už už tomu předcházelo to, že nějaký čas v těch horách trávím už pár let, takže uh, už jsem spoustukrát nesl odpovědnost za někoho méně zkušeného, i když to nebylo v tom řemesle, uh, že on by si mě uh, najmul jako gaida, ale. Hmm, častokrát jdeme s uh, dus právě partou lidí natahovat někam lajinu v horách a jsem ten nejzkušenější, takže to všechno beru na sebe, rozdávám tamhle pokyny a snažím se to zorganizovat tak, aby to bylo bezpečné a nikomu se nic nestalo. Uh, necítím se nekomfortně v této pozici. Že? Hmm. Myslím si, že k tomu tak nějak zpěvu, že to bude v pohodě. Opište <laughs> mi nejkrásnější chvíle v horách. Ježíš. mě baví uh, bivaky docela. Že ty rána, kdy se člověk probudí, všude to oranžové světlo, rozsvícené vršky, ane, anebo naopak západy slunce, tak v těch horách je to nejhezčí. No. A, a v zimě taky mě to nejvíc baví, že, když jsou ty z, hory pokrytý sněhem. Úplně... Bivak s nejhezčím výhledem Daného Menšíka? Můžeme uh, poslední dvě sezóny, tři. No, nejhezčí asi na té republik, jehle, jehle republiky, tak tam byl jako fakt parádní výhled. Ale, ale takovej, tam jste museli být na poměrně dost úzké policii někde, Ne, Tam to byl ještě komfortní bivák. To bylo jo. normálně, že jsem. Se tam celá karimatka se tam vešla, já jsem se vešel na ní, takže Rozumím, to bylo To znamená 60 cm. Tak, tak, tak. To je komfortní bivak? To je ještě komfortní bivak, ale jednou jsme s kamarádem lezli uh, ještě jinou stěnu tam vedle v údolí a tam jsme zabivakovali uh, uprostřed stěny na sněhový poličce, kde jsme spali v, uh, v sedě, takže kde jsme si jako ve sněhu vyse vysedali, vysedli důlek a v tom jsme spali a to byl jako zážitkový, bivak. Nebyl to jako pohodlný, ale, ale nakonec jsem se docela dobře vyspal. Já jsem byl tak unavený po, nevím, 15 hodinách lezení, že se mi spalo parádně. Ale trošku zajištěn. Jo, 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 zahrot takový. Jsme tam vyse my jsme napůl vyseli a na půl jsme mm, seděli. A já jsem měl tu výhodu, já jsem měl pěnovou karimatku, takže ta se hezky tak vytvarovala do toho sněhu a ten kamarád měl nafukovací a on s ní furt zjížděl, protože Prostě ta se hůř přizpůsobí tomu terénu. Tak, tak on furt jako jezdil dolů a víc vysel v té smyčce. No. Aspoň víme, co si máme vzít příště do hor. Daný Menčík, český highliner, držitel dvou světových rekordů, byl dneska se mnou ve studiu. Děkuji za vaši upřímnost a ať se vám daří nejen v horách. Taky děkuju. Hezký den posluchačům. Lucie Výborná od mikrofonu. Přeje pěkný den. Ať se dneska daří i vám.